Čau rybáři, dneska se spolu podíváme na polarizační brýle značky Expert. Tyhle ty brýle, jak asi víte, ruší vlastně veškerý odlesky, takže když se podíváte na vodní hladinu, tak krásně vidíte do vody. Pro mě jako pro kapraře jsou skvělou pomůckou pro lokalizaci kapra, ale jejich uplatnění určitě při lovu na splávek a na feeder, kdy celý den koukáte na vodní hladinu. Dělají se v 10 různých stylech a barevných kombinacích a co se mi hodně líbí, tak výrobce ke každému z nich už dává takovýhle pevný obal a hadřík na otírání. Mně sedly nejvíc tyhle ty modrý, ale co mě na nich uchvátilo úplně nejvíce, je, že plavou, což je pro pohyb u vody skvělá věc, protože spoustu brýlí už jsem utopil a u těchto se to vlastně nemůže stát. Za mě můžu všechny tyhle ty brýle vřele doporučit. Vyzkoušel jsem je úplně všechny a fungují perfektně tak, jak mají. Krásně vidíte do vody a využijete je určitě třeba při cestách autem, na kole a při spoustě dalších aktivit.